králíky, tak za králíkem klidně vletí do nory. A my vám to teď předvedeme. Králíka tady máme, a co tady nemáme? Noru. A co je ta finta? Ty budeš dělat tu noru. Jak se jmenuješ? Barunka, dívej. Víš, jak se dělá nora? Tak sleduj. Takhle rozkročíš nožičky. Rozkroč nožičky. A on ti tam prosviští. No a víte, proč bereme holky a ne kluky na tuhle akci? Se náhodou něco nestalo. A bereme malý holky, protože oni to nestihnou, jo? Tak, jo? Tak, dobrý. Barunko, oči zavřít můžeš, a nohy ne, jo? Tak sledujte, to trvá vteřinu, dvě, a je to. A dále letí do výšky, letí na strom, on se tam ani nepostaví a už letí, jo? Výborně, pájroce. Dobrý, to? Hele, já ti něco ještě řeknu, jo? Když za 20 let někomu budeš vyprávět, že ti pták proletěl mezi nohama, jo? Nikdo neuvěří. Dobrý, uvěří vám to. Tak.